nevím, to jsem tady přes... Počkej, bacha, paní, upří silnici a bude tam ještě dlouho. To je humorné, ty vole. Mám na ní zatrouby. Ne. Celek nás padne, ty vole. A počkáme, že jo. V klidu, ona odejde. Akorát, že to auto chce jet sem, ty jo. Tady žere housku, nebo co to řeci. Jo, ona mi tady dá všechno, ona svačí. Svačí uprostřed silnice. Jak